Hej, čau, tady Honza. A dneska dělám parkour part 3. No, je to. Ona to předtím vypla, teď nevadí lidi, ale jdeme na to. Ale tohle je vůbec vodeček. Tak já dělám asi. Fuj. Hej Honzo. Tam kecám, ne, dáme tak já začnu třeba tady. Cože? Jsme si naučili, viď? No. No a neboj se. Lidi má jeden pokus. Hej. Tak a neboj se. No, byla to nějaká ruka, ale nevadí, uzávám to. Tak právě teď. Zadáme. Lidi to dáme. Já se ti dám něco lepšího. Já se ti večka udělám. Ale lidi, jdeme se no to se asi nepustíme. Lidi. Jdeme na to větší, pojďte za náma. Lidi, pojďme za náma. A tady budeme na vašem. Ano. Tak jo, lidi, teď za náma měla pomoct. Já se dám tady to. Něco pěkně. Něco pěkně. Otočka. Půjď tohle. A tak. Tak pojď ty. Na silnici je na mě autobus. Tak to jdeme na to. A tady uvidíme. A to je dlouhý. Jede pokus hájí. Ale píšu. Tady mám poslední pokus. No, je to fajn, kámo. Tak musím dát. Tady mám písmenko. Háčko. Co tam jde? Tam jdeš? On začal nechcel. Lidi, nevadí. To byl. Já vám ho ukážu. Lidi. Takhle běžel. Hele, nejdeme ho Lidi, dáme za ním. vypránkovat. Lidi, jdeme. Ty nechoď. Lidi, jdeme. Co děláš? Ale to se ještě neměl dělat. Ale jak budeme mít něco po 2 kusech? Jo, po 2 pokusech, lidi. Jdeme ještě tady, jdeme to dělat. Tak jdeme. Lidi, počkejte. Takže lidi, omlouváme, že to byl takhle krátký video, takhle jdeme na autobus, protože se s váma loučíme. Ale teda, jako by jsme nečekali, se vám loučíme a čau.